Takže dobrý den, pojďme se podívat, jak spravovat webové stránky. Webové stránky jsou rozděleny do v podstatě dvou částí. Jedná se o moduly a jedná se o texty. Texty lze upravovat, aniž bychom se museli přihlašovat do administračního rozhraní. To znamená, dejme tomu, budeme chtít upravit tento text, anebo dejme tomu položku o společnosti, v podstatě toto, a dva obrázky pod tím jsou texty. Dále stránka obsahuje moduly. Moduly jsou v podstatě části webu, které jsou rozdělené v layoutu do nějakých pozic. To znamená, formulář s mapkou je pozice spodní, pak máme pozici patička a dále máme hlavní nabídku, která je pozice v nabídce. Máme zde vlaječky, to je malinký modul, který obsahuje ty vlaječky, a máme zde modul, který obsahuje slogan strojní součásti v tomhle tom případě. Pokud budeme chtít upravit text, je to velice rychlý a nemusíme se v podstatě přihlašovat do složité administrace. Jednoduše za lomítko zadáme login, dáme enter a pomocí přihlašovacího jména a hesla dáme přihlásit. Klikneme na položku, kterou chceme upravovat, dejme tomu o společnosti. V tuto chvíli, protože jsme přihlášení, se nám objevila ikonka pro úpravy článku. Na tu ikonku, dejme tomu, budeme chtít upravit nějaký text, na tu ikonku klikneme. A v tu chvíli, jak na tu ikonku klikneme, se nám zobrazí v podstatě editor, který nám umožňuje texty upravovat stejně, jako by tomu bylo v Microsoft Word. V podstatě jde o to, že můžeme upravovat texty jakýkoliv, na který jsou obsažený v tom článku. To znamená, že zde máme editor, který nám ukazuje v podstatě cestu. To znamená, P je odstavec a všechno, co je označený tučně, je strong. Dejme tomu, my se budeme chtít označit tučně vývoj ukázal. Označíme vývoj ukázal, klikneme na B, tučně, označí se nám to tučně. Pokud to budeme chtít vrátit, můžeme dát krok zpět. Dejme tomu, budeme chtít přidat odkaz na jinou stránku. Vývoj ukázal, označíme si vývoj ukázal, klikneme na vložit upravit odkaz. Zde nám vyjede okýnko se strukturou webu, který obsahuje nabídku. A v té nabídce v podstatě si můžeme najít článek, který je v hlavní nabídce. Ale protože máme web rozdělený do český a anglický verze, tak budeme chtít odkázat na českou položku. Zde si najdeme, že budeme chtít třeba odkázat na certifikáty. Klikneme, vložíme a máme odkaz. Opět, pokud budeme chtít odkaz zrušit, jednoduše označíme odkaz a zde dáme zrušit. V podstatě můžeme psát jakýkoliv texty, dejme tomu, já zde napíšu text, jakýkoliv, a automaticky se nám to, ten text zobrazí do odstavce. Pokud budeme chtít přidávat nadpis, napíšeme nějaký text, označíme a dáme nadpis druhého řádu, nebo třetího řádu, druhého řádu. Zde je důležitý dbát na správnou strukturu článku, to znamená v podstatě odkaz prvního řádu máme o společnosti, tudíž zde ho nemáme v nabídce, protože tento odkaz by měl být vždy jenom jednou na stránce. Odkazy druhého řádu jsou v podstatě podnadpisy, které mají v podstatě fungují jako podnadpis H1 a to samé platí pro podnadpis nadpis třetího řádu a H3 nadpis 3. To znamená, dejme tomu, budeme mít nějaký text, kterýmu budeme chtít dát podnadpis, který bude relevantní o společnosti, napíšeme, označíme si jeho nadpis H2. Zde napíšeme nějaký text, který bude automaticky, zde vidíme, že v odstavci, a zde vidíme, že máme nadpis H2.
Dejme tomu, budeme chtít vložit podnadpis pro H2. Označíme si text a dáme mu podnadpis H3. A zde vidíme v cestě, že máme H3 nadpis. Zase dáme jednoduše Enter a můžeme psát. A zde vidíte, že máme opět odstavec. Pokud se rozhodneme článek takto uložit, dáme uložit. Pokud se rozhodneme článek takto neukládat, jednoduše můžeme dát zrušit. Pokud budeme chtít vložit fotku do článku, jednoduše klikneme na, dáme Enter a klikneme na ikonku fotky. Zde můžeme nahrát fotku přímo z počítače, na kterou když klikneme, tak se nám zobrazí políčko, do kterého můžeme rovnou fotku přetáhnout, anebo jednoduše klikneme na nahrát a proskoumat. A když klikneme na proskoumat, můžeme najít fotku, nalezneme jakoukoliv fotku, dáme otevřít. Já v tuhle chvíli nebudu tu fotku nahrávat, aby nám tam zbytečně nepřekážela, ale kdybychom ji chtěli nahrát, dáme otevřít. Fotka se nám automaticky nahraje a můžeme vložit. Pokud fotku máme už v redakčním systému nahranou, dejme tomu v tomhle případě třeba tady máme nějaké fotky, třeba tato, ta je zrovna v tomto článku, nebo jakoukoliv jinou, a dejme tomu tady je testovací, dáme vložit a zde vidíme, že obrázek je poměrně dost velký. Pokud samozřejmě budeme chtít obrázek zmenšit, jednoduše klikneme nebo zatáhneme myší za spodní pravý růžek, držíme myš stisknutou, pustíme a v podstatě obrázek se nám zmenší, vytvoří se nám malý obrázek a automatický náhled. Jakmile budeme chtít článek uložit, dáme uložit. Článek se nám nově nahraje do databáze a v podstatě zde nám hlásí, že vyrovnávací paměť redakčního systému byla vyčištěná, to znamená, že je všechno jakoby odznova a tohoto hlášení v podstatě se nemusíme nijak bát, je to jenom informační. Zde klikneme na testovací obrázek a zde vidíme, že se nám automaticky vytvořil obrázek. Pokud budeme chtít obrázek nazvat nějakým relevantním popisem, opět klikneme na tlačítko upravit, klikneme na obrázek, klikneme znovu na obrázek a zde vlastně v alternativním textu napíšeme cokoliv, třeba dobrý den, a v podstatě dáme změnit. Dáme změnit zde, článek opět uložíme. Opět stejná procedura, stránka se nám vyčistí z vyrovnávací paměti, opět si toho nemusíme všimnout, je to informační, článek byl úspěšně uložen, klikneme na obrázek a zde vidíme dobrý den. Automaticky článek detekuje, že v článku je více do fotek, to znamená, nabízí se nám v podstatě problížení fotek v daném článku. Takže zde vidíme, že můžeme listovat mezi fotky v článku. Pokud se rozhodneme článek dále upravovat, opět můžeme kliknout na ikonku upravit. Jednoduše fotku smažeme, vymažeme cokoliv jsme zde napsali a vrátíme všechno do původního stavu v podstatě. Tak. A zde vidíme, že kdykoliv vlastně kamkoliv klikneme myší do textu, tak v cestě se nám ukazuje přesná struktura toho napsaného článku. To znamená, že já když kliknu na obrázek, tak zde vidíme, že máme IMG jako obrázek, zde vidíme, že máme odstavec, zde vidíme, že ho máme označený ten text je tučně. Pokud budeme chtít tento text zrušit označení tučně, jednoduše označíme, klikneme na B a text se nám vrátí do standardního stavu. Pokud budeme chtít vrátit ty změny, které jsme provedli, dáme jednoduše krok zpět. A tak to v podstatě můžeme postupovat. A jakmile jsme spokojení s úpravou článku, dáme uložit. Opět se nám článek nahraje nově do databáze. Trošku díl to trvá, to nahrávání do databáze. A opět tady máme hlášku, že byla vyčištěna vyrovnávací paměť. V podstatě tam chvilku trvá čištění ty vyrovnávací paměti. Jedná se o vyrovnávací paměť, která v podstatě
nám umožňuje to, aby se články rychleji načítaly pro koncového uživatele. A pokud uděláme nějaké změny v tom článku, tak se nám ta vyrovnávací paměť vymaže, aby v podstatě uživatel měl aktuální obsah webu. Jakmile jsme spokojení s úpravou článku a chceme se odhlásit, můžeme, ale nemusíme v podstatě automaticky, pokud uživatel bude nečinný, tak se automaticky odhlásí ze systému, systém ho automaticky odhlásí, ale pokud budeme chtít být precizní a odhlásit se přímo, klikneme opět na ikonku a pardon, to jsem nechtěl, dáme zrušit, dáme login a dáme odhlásit se a v tuto chvíli jsme odhlášení.